Pánové, pěkně vás tu vítám. A zároveň pro vás mám pár slov na téma letní oblečení. Takže probereme, co si obléknout v létě, co si neobléknout, jaké materiály volit na léto, jaké barvy. Proberme pár důležitých doplňků a také pro vás mám pár tipů, jak si v takovým pár dny dnu počínat. Zkusím do tohohle videa směstnat co nejvíce věcí, aby to bylo co pokud možno nejobsáhlejší a možná to bude na úkor detailnosti. Takže detaily vysvětlím v nějakých dalších videích, popřípadně na Facebooku, a si detaily najdete na internetu. Také můžeme pod videem rozjet nějakou přínosnou diskuzi plnou otázek a odpovědí, což si mimochodem myslím, že by bylo to nejlepší. Asi začnu od lesa a zmíním, že to oblečení na léto se oproti našemu zimnímu dost liší. Ono to zavání tak tím casual stylem. Samá dovolená, samé výlety, maňána, žádná práce, že? Ale každý z vás asi nemá tři měsíce dovolený, já teda taky ne, a proto zmíním jak pracovní, tak i volnočasové oblečení. Co je v zimním období univerzální pracovní oblečení, takže tmavý oblek, tmavé oxfordky hnědé, pásek, kravata a tak dále, Samozřejmě to všechno z nějakých silnějších látek, aby nám nebyla kosa a byli jsme v teple. Je v létě celkem pást, protože se v tom budeme potit, bude nám v tom vedro a nebude to úplně příjemný. Takže oblečení, které máte na zimu, byste úplně v létě nosit neměli. A v takovém zimním oblečení se v létě nikdo nebude cítit pohodlně. A o to jde v létě především. Aby jsme byli v pohodě, klíde, knou, stres, protože pokud se nebudeme cítit pohodlně, ten náš den bude stát taky za nic. A jak pracovně, tak osobně. No řekněte, kdo by si ve 30 stupních dopřával v tmavém obleku v pěkně finskou saunu a pak měl nějaké schůzky, rande a kdo ví, jaké setkání. No, asi nikdo, a ale přitom takových je hodně. Proto jedna ze základních věcí je mít šatní zvlášť na léto a zvlášť na zimu. A teď budu mluvit hlavně o košilích, kalhotech, botách a doplňcích. Jak jsem už nakousnul, tak základ je materiál. A na léto si dopřejte nějaký lehčí materiál, nějaký vzdušnější materiál, lehčí košile, nižší gramáže. Je potřeba, abyste měli dobrý airflow kolem vašeho těla a tím minimalizovali pocení. A s tím je spojený nepříjemný zápach a tak dále. Letnější košile jsou samozřejmě také z bavlny. Žádné směsi polesteru nebo polystervy a tak dále. Nevymyšlejte vymyšlený a běžte do 100% bavlny. Ty letnější jsou lehčí, mají nižší gramáž a mohou se zdát možná i trochu trochu průsvětnější. Ale to nevadí. V létě nám jde především o to pohodlí a o to, aby to krásně dechalo. A pokud se bojíte, že vám bude prosvítat parales na hrudi, tak proč ho tam ještě máte? žiletky snad víte, kde dostou. A ještě mám pro vás jeden malý tip. Pokud v létě budete tušit, že se trošku zapotíte, budete se někde víc pohybovat a tak dále, tak volte vždy bílou košili. Protože na bílé košili to spocení a propocení není tolik vidět jako na barevný košili, například modrý nebo jinak barevný. V létě také můžete použít speciální tenké tričko pod košili, které zachytí přebytečný pot a také schová chlupáče ale další vrstva oblečení nemusí každému svědčit, takže je potřeba si to vyzkoušet. Košile můžete nosit klidně i lněné. Je to asi taková ta nejpohodnější košile na léto. Je velmi prodyšná ale její nevýhoda je, že ta košile vypadá více neformálně. Košile se také velmi mačká, což na druhou stranu může působit velmi stylově. Ale jak jsem řekl, záleží na situaci, kam jdete a podle toho zvolíte formálnost. Ale obecně v létě se s tím počítá, že se lidé budou oblékat trošku více neformálně, takže by to mohlo být OK a určitě bych se toho nebál. A co se týče obleků, tak zase záněte potom, kde ta látka lehčí, letnější, nižší gramáže. Okolo 230 gramů na metr... Něco kolem toho. Ale tohle je spíš specialitka obleků na míru. V konfekci bych ten výběr moc světle neviděl. Můžete mít třeba úplně letní saka, která jsou zeměř nepočítá, to znamená, nemají počívku, to znamená větší airflow kolem vašeho těla, to znamená větší pohoda. A o to nám jde. Určitě to bude lepší pocit než v klasicky počitém saku. A nedej bože, v polysterovém saku, ale o tom už všichni víme, že takový nekupujeme ani v zimě a v létě to platí dvojnásob takový polyesterový sako z vás udělá upocenýho specialistu number one a opravdu bacha na to. Na léto co nejvíce prodyšné materiály a tím polyester rozhodně není. Samozřejmě můžete vzít i lněné obleky, to jsou na léto taky dobrá volba. Na zkoušku klidně i pracovní si takový lněný oblek můžeme klidně vzít. Samozřejmě v porovnání s jeho nejvyblů kolegou je lněný oblek opravdu neformální, ale v letě se to od nás tak očekává. Očekává se, že se nebudeme pařit v těch tmavých černých oblecích a budeme si užívat krásnou prodyšnost toho lnu. Má to hned dvě výhody. Za prvý, každý bude vidět, že my v tom máme jasno a že celý rok nenosíme trapně jeden černý oblek, o kterém si myslíme, že to je to, co na každý schůzce udělá dobrý dojem se mi, neudělá. Takže v létě se můžeme trochu víc odvázat. A za druhé, vezměte si lněný nebo nepočítý oblek a vyražte ven vstříc 30 stupňovým vedrům. Popravdě nebudete se cítit jako nahý, ale budete se cítit o 100% lépe, než v nějakém vlněném obleku s potřívkou. Samozřejmě ještě lépe se budete cítit v kraťasech, v žabkách, v nějaký havajský košili, kterou máte do zeplu až buhvíkám, No ale zkuste jít nikam takhle nějakou důležitou schůzku. Příchodem léta se nám otvírají velké možnosti v oblékání. Už nemusíme nosit tmavé barvy jako v zimě šedá, tmavě modrá, černá, hnědá a takové ty smutné barvy, které naopak vypadají zase velmi formálně, možná až trošku uniformovaně. Ale v létě můžeme sáhnout po nějakých světlejších barvách a svůj šatník na stupnici formálnosti posunout o něco níže. Samozřejmě, že zde jsou určité situace, které se řídí dresscodem a různými pravidly, ale rozumíme si, to v tom létě chodí. Oblek můžete mít světle šedý, k tomu světle hnědé polobotky nebo tán, také můžete mít modrý oblek. To, jak moc modrý, to nechám na vás. Někomu ta světle modrá prostě nesluší, ale někomu zas jo. A co se týče barev letních košil, tak nebojte se ani pastelových, světle modrá, klidně lehce růžová, krémová a tak podobně. To samé vzory. Taky můžete mít károvaný nebo puntíkovaný a jakýkoliv další. Také bílá košile to je klasika, s tou nešlápnete špatně v žádném ročním období. Proto těch bílých košil mám xkrát víc než nějakých barevných, takže proto bílá. Co se týče těch pastelových barev, tak stačí vždycky tak jeden kus oblečení pastelového. Zase nemusíte být jak pastelka od hlavy k patě. Vezměte na sebe třeba čínos a můžete se odvázat od vínové přes pastelové modrou až třeba k lehce zelené. Je to jedno, k tomu bílou košili, k tomu mokasíny s neviditelnýma ponožkama, nějaký látkový pásek a budete mít superový casual outfit. Na léto jsou látkové pásky výborný doplněk. Samozřejmě pokud budete mít nějakou formálnější akci, volte koženou klasiku. Co se týká mokasín jako typicky letní obuvy, konkrétně tohle jsou driving shoes, ale říká se jim různě, nicméně jsou to mokasín, na ty nazouvací tak ty se nošej bez ponožek ale nenosí se úplně bez ponožek, nejbrž si do nich vezmete neviditelné ponožky. A to hlavně kvůli hygieně, pocení a tak dále. Takže to pouze jenom vypadá, že je nosíte na boso. K takovým okasínům se hodí perfektně nějaké kalhoty s kratší délkou, a tě vidět kotník. Samozřejmě tu délku nechám na vás, ale tři čtvrtáky z těch kalhot nedělejte. Ještě zmíním, pokud jste v biznis prostředí, tak se boty bez ponožek vůbec nehodí. Na to pozor. Kalhoty samozřejmě také můžete mít lněné. Ty jsou ultra prodyšné a pokud byste byli na ostro, tak se cítíte jako nazí. Ale to prosím vás, nedělejte. Čistě formální schůzky musíme držet ve formálním gardu. Takže máme modrý oblek, je povinností. Hold, formálnost je formálnost. Ale to neznamená, že si ten oblek na sebe nemůžete vzít před schůzkou a po schůzce si ho klidně sundat. Pohoda. Ale nějaké formální schůzkování jen v košili s kravatou nepřipadá v úvahu. Pokud je venku vedro a vy se nikam chystáte, tak si dejte vždy nějakou větší časovou rezervu. Je důležité, abyste se pohybovali v klidu, s rozvahou nikam nepospíchali, abyste se nestresovali tím, že vám ujíždí tramvaj a vy nedobíhali a tak podobně. Protože to pocení také o vašem pocitu. Takže pokud nikam jdete, jdete si v klídku, na pohodičku, žádný stres, nikam se nehoníte, tak se budete potit minimálně. Ale stačí udělat pár rychlých tempíček a už to z vás Poteče, takže si dejte vždycky na čas, protože spocené schůzky nejsou fajn ani pro jednu stranu. Na léto je také vhodné zvolit nějakou lehčí, svěžejší vůni, protože ty těžké kořeněné vůně zase necháme na podzim a na léto koupíme něco fresh je to potřeba. Co se týče casual neboli volnočasové oblečení, tak můžete nosit polotrička, lehké kalhoty, k tomu nějaké světlé tenisky. Také to můžete různě nakombinovat, například s košilí s vyhrnutým rukávem. Samozřejmě, že můžete mít košily s krátkým rukávem, ale pokud chcete vypadat profesionálněji, tak lépe vypadá klasická košile, kdy si rukávy třeba jenom takhle vyhrnete. Vaše kožené nebo kovové řemínky od hodinek můžete mít za nylonové na to řemínky. Ty jsou na léto ideálně, vypadá to dobře. A nedílným letním doplňkem jsou právě sluneční brýle. že to vypadá stylově a spousta lidem sluneční brýle fakt slušej, ale hlavně si chráníte to, co máte jenom jedno. A tím je zrak. Ochranu vašich očí před sluncem opravdu nepocenujte. A jedno, jestli máte brýle za dvě stovky nebo s malinkatou značkou za čtyři tisíce. Oboje si pravděpodobně stejně rozsednete nebo je ztratíte, takže buďte v klidu. I jsou samozřejmě brýle méně kvalitní a více kvalitní, ale to nechám na vás. Oči chrání jak jedny, tak druhý. Při výběru brýlí je důležitý tvar brýlí a tvar vašeho obličeje, aby si to vzájemně sedlo. Nicméně detailněji to proberu v nějakým dalším videu. Také když už se jdete na další dobu vystavovat sluníčku, tak se chraňte oplavcím mlékem, aspoň s malým faktorem. A když už nic, tak aspoň obličej. Protože UV záření a slunce tu vaši pokožku nemilosrdně bombardují. a Všimněte si třeba, jak vypadají ty ženský, co se opalují celý den na sluníčku, který ve 30 vypadají když jim je 50, jo, to šílený. Šortky nebo kraťasy do práce? Ne. -e. Pokud tedy pracujete někde v kanceláři a chcete působit profesionálně, tak na ty šortky zapomeňte a nechte si je na volný čas nebo na víkend. A ono to v těch kalotech až tak hrozný není. Pro dnešek je to tedy vše a pokračování zase příště. Takže se nezapomeňte přát k odběru, také nezapomeňte sledovat můj Facebook, Instagram, to všechno v popisku. A je léto, takže budou nějaký akce. A u dalšího videa, nashledanou.